Po maturitě na ostravském gymnáziu vystudoval Pražskou damu v letech 1946 až 1950. Ještě při studiu, od roku 1945, působil také jako herec ostravského divadla Petra Bezruče. Po studiu se stal režisérem Klicperova divadla v Hradci Králové, kde působil až do konce roku 1953. Od roku 1954 byl umělecký šéf činohry i režisér divadla F. X. Šaldy v Liberci. V závěru života spolupracoval zejména s Pražským Vinohradským divadlem. Roku 1957 začal spolupracovat s filmovým studiem Barrandov. Nejprve jako scénárista, později i jako režisér československého filmu. Působil i v Československém rozhlase. Roku 1973 se stal spisovatelem z povolání. Jeho vnukem je zpěvák Krištof Michal.